Utkání mezi domácí Škodou Plzeň a Mountfieldem Hradec Králové právě začalo a domácí hned mají první šanci a okamžitě musel zakročit Brandon Maxwell, protože už tam byl podhráč Stacha Milan Gulaš. To by pro Plzeň byl začátek, hned ve 12. vteřině branka. To by byl nádherný knockout pro Hradecké. Lukáš Kaňák. Tentokrát špatná rozehrávka a šance pro Pavlíka, no, který trefil Horní Růžek a Mountfield v oslabení dává gól. Vede v Plzni 1-0 a Radovan Pavlík teď trefil opravdu hodně přesně. To byl Martin Růžek, to byl Horní Tyček. Hradecký odchovanec Radovan Pavlík. No, ale má taky perfektní sezonu, je to jeho třetí branka už a 4 nahrávky, 7 bodů a gól v oslabení se vždycky počítá. Tam už mají pozice obsazené hosté a první třetina míří k závěru, ještě jedna střela a teď jsem moc zvědav, ale myslím si, že ten čas už vypršel. Dával na slepo, tam nebyl nikdo z jeho spoluhráčů a zase plzeňští rychle dopředu. Trojici. A je z toho nakonec tyč po střele Straky. Hradeckým se nepovedlo vyhodit Gulaša, je fantastický zákrok Maxwell, ale ještě šance Kaňáka, jenomže než si srovnal puk na hokejce, tak mu sklop. Tak. Plzeňská přesilovka. Stach. Jenom takový ťukes a Kracík a je vyrovnáno. Teď spíš vlastní gól, protože já si myslím, že to byla taková přehazovaná hradeckých hráčů, která nakonec puk nasměrovala za záda Brandona Maxwella. Kdo to nakonec byl? Tady chalupa vyhazuje, trefil Němce, aha! Tak od Němce se ten puk odrazil od kolena. Vojta Němec, sedmá branka v letošní sezóně. Čtvrtý přesilovkový gól. I takovýhle branky dáváš. Když to, když se nedaří, tak musíš to překonat nějakou věcí, která vyjde náhodou. Tady to byla obrovská náhoda. Pojďte se. Opa ještě udržel pásmo. To se ještě kompletně, ale obrovská šance a snaží se tam kličkovat Myškář, jenomže Frodla nevymíchal. Teď ale ještě šance, Gulaš, jeho druhá dorážka, třetí dorážka a Maxwell drží puk. Ano, drží a... No a teď je pro Gulaše důležité nenechat se vyhecovat k bitce. To jo, potřebujou ještě na nájezdy a všechno. Protože by se hodil na nájezdy, přesně. I dvě minuty je špatně. Přesně tak, i dvě minuty na obou stranách, protože Gulaš je samozřejmě pro nájezdy důležitější. Zámořský ovšem taky, Zámořský je taky dobrý exekutor. Zkusil nahodit puk před bránu Myškář, Pavlík backendem chtěl dorážet, ještě Myškářova šance a tam někdo z plzeňských ten puk vyrazil a zastavil, Vrávlík to byl, no, ale to byly poslední vteřiny. Volmanovi. To byly poslední vteřiny a Hradec měl obrovskou šanci tu. A Roman Vrávlík si stihl ještě připsat jeden brankářský zátrop, teď to uvidíte. Podívejte, ano. Tak dodá hlavu jiná pravděpodobně. Kraňák. No, tak to je výborný. To už jsem viděl jednou v životě. Z Plzní nájezdek do záchranu blize. Vojtěch Němec, to byl nájezdník i v Kometě Brno. A tady vidíme proč. Tady vidíme proč. Českolipský odchovanec. Vojtěch Němec dává gól a utkání zná svého vítěze. Plzeň poráží hradecký Mountfield na samostatné nájezdy 2-1.